Dobrý den, vážení a milí přátelé. Koukáme se na krásného, nádherného, úžasného kocourka. Nádherného už dědečka. Krásného korzárka srdíčkového. Korzárek pochází z Prahy. Přišel před mnoha lety. Bylo to velké. Tenkrát byla středně stará karanténa, v podstatě v provozu. A on byl v takové atypické karanténní klíčce. Nezapomenu, zmiňuji to velice často na videjkách, kdy jednou jedinkrát, protože korzárek je plašánek do posud, tak on jednou jedinkrát přišel za mnou z vesela. On byl zhnisaný, zoubky měl schnilý, o všechny přišel časem a tenkrát v té kleci nezapomenu na ten zážitek, kdy on radostně přišel za tetou zdvižený ocásek a přišel tam za mnou s tím, že já jsem podávala jídlo a bylo to takový krásný. Bydlel dlouhodobě ve výběhu jedničce s kamarádem Míjem, ale poté odešel vlastně do pokoje Maxíčka, kde bydlí doposud. Prožil spoustu událostí, spoustu okolností a on je i pro diváka zvenčí jakoby takovým kocourkem, který působí skrytě, protože je plašánek, takže je takový nevýrazný. Ale pro nás je to jeden z příběhů, který výrazný byl. A on byl natolik vysílený, kdysi v těch prvopočátcích, když přišel do útulku, že vlastně moc hodní lidé, pocházel z areálu jedné z pražských firem, ho odvezli po dohodě na pražskou kliniku, kde jsme si ho poté přebírali a on se nechal i vyšetřit, jak na tom nebyl dobře. Takže to byl takový velký nález na plicích a jedno s druhým a tak dále. No a nakonec tady máme takového krásného dědečka, který je šťastný, spokojený a my mu přejeme hodně šťastných i budoucích let. Tak doufejme, že tady s námi ještě, že nám bude dělat dlouho radost. Tak přátelé, mějte se, nashledanou, ozveme se zase.